21. septembra navštívili naše mesto hostia z juhomoravského kraja. Holíč bol prvou zastávkou našich moravských susedov a krajských cezhraničných partnerov v rámci pracovnej návštevy trenčianskeho VUC. My vždycky zahajujeme naši cestu na Slovensko právě Holíčem, to je taková vstupní brána na Slovensko, kde se vždycky z pravidla s panem primátorem dobře naladíme a to předurčuje náš úspěšný výsledek v té slovenské misi. Jihomoravský kraj navazuje partnerské vztahy s 20 regiony Ázie, dokonce Ameriky, v Atlantě máme. Jsme navázali partnerské vztahy ze Sibíří s Chantamancískem, ale v poslední době zejména náš výbor razí tézi, že bychom se spíše měli družit a znovu navazovat partnerské vztahy na Slovensku. Čili my jsme v loni, ono už to utíká, předloni navázali třeba nový partnerský vztah s Trenčanským samosprávným krajem, byť naše hranice s ním je pouze 20 kilometrů. Takže my k tomu Slovensku máme srdečný vztah. 6 členů delegáciu členov Výboru pre medziregionálne vzťahy Juhomoravského kraja prijal vo svojej pracovni primátor Zdenko Čambal. Spoločné rozhovory sa niesli v neformálnej, uvoľnenej atmosfére. Hostia sa zaujímali najmä o aktuálne témy spoločenského i kultúrneho života, ako aj o investičné zámery mesta Holíč. Zdenko Čambal informoval prítomných o postupnej obnove holíckeho zámku, prebiehajúcej rekonštrukcii objektu tabačiarne i rekonštrukčných prácach na poškodenej časti múra juhovýchodného bastiónu. My máme možnosti si pohovořit i o nejakých společných tématech, ale spíše bych ty společné témata orientoval nikoli Holíč kontra Jihomoravský kraj, ale Holíč kontra konkrétne město. Já vím, že vy máte spolupráci s Hodonínem, že teď je otázka, jestli by se nemohla navázat spolupráce i s dalšími městy. Dověděl jsem se dneska, že pan primátor je tuším významným představitelem nějakého svazu měst a obcí na Slovensku, možná ten název neříkám úplně přesně, ale významově ano, a my víme, že v Kyjově máme pana starostu, který je ve stejné pozici v Česku. Takže možná, že toto by byl velmi užitečný kontakt, aby se pánové zetkali a na této platformě našli nějaké průsečíky vzájemné spolupráce, která by obohatila Kyjov a taky Holíč. Návštěva v Holíči nebyla jediným společným stretnutím. V rámci pracovných aktivít sa predstavitelia oboch partnerských krajov stretávajú na rôznych rokovaniach či kultúrno-spoločenských podujatiach. Po stretnutí na Holíčskom mestskom úrade hostia pokračovali návštevou miestnych samospráv a inštitúcií Trenčianskeho samosprávneho kraja.